Jsem doktorka Joya a specializuji se na kůži. Když se někde objeví záhada, dostane se až ke mně. Připraveni? Jasně. Paráda. Je to pěkně lepkavá, mazlavá a smradlavá práce. Fuj, jo, zajímá mě prostě, co pod tím je. Jestli to na mě vystříkne. Koho by mohla bavit? No přeci doktorku Joyu. Baví mě to strašně moc. V kůži zvířecí dermatoložky od 26. prosince na National Geographic Wild.